Slyšel jsem vás tady opravdu hodně u nás v pingpongové aréně. To jsme rádi, že dopoledne i přes velký déšť tady mnozí z vás hráli v pláštěnkách s deštníky na úplně mokrých stolech, ale přesto se tady hrálo, což nás samozřejmě těší. Teď máme o poznání lepší počasí, lepší podmínky na to zahrát si stolní tenis. Takže i hned po exibici můžeme potom začít s turnajem tady na našem speciálním kulatém stole. Pánové dost. Vypadá, že si sedí navzájem, že spolu hráči.